Halo. Zdravím Elišku. Vítám tady Elišku. Pojďme se tradičně pozdravit, než nás tady bude stovka. Zdravím Slávka. Slávko, vítej mezi námi. Pojďme. Zdravím Tomáše. Tomáše, vítej mezi námi. Kdo ještě vítá mezi námi? Pojďme se pozdravit, vůbec se toho nebojme. Vítám Míšu, vítám Ondru. No a už je nás tady přes stovku. Tak prosím pěkně, vítám tady i mistra Voxela, který nás zdržel a pojďme mu to vyčíst společně do komentů, protože je to nezbeda. Já vás vítám u dnešního streamu. Po delší době, jestli se nebyl to, tak je to třeba po 8 dnech, vás vítám u streamu na Facebooku. Dneska to bude takové lehce tematické, protože vám řeknu pár novinek, který možná už z toho názvu toho streamu vám jsou jasný, ale to nevadí. A vy mi zatím můžete psát, co byste chtěli zahrát. A můžete mi napsat, co jste měli k večeři. Dneska je to velmi nestandardní. Pište mi, co byste chtěli zahrát, vítám Kubu, a co byste chtěli k večeři. A protože je to můj stream, tak já vyberu první song. Dál už budete vybírat vy. Zdravím Ondru, zdravím K, my. Tak. Kytara je žáznám kapo. Tak se dám něco bez kapa, pojďme. Já mám ještě rozladěný k tomu. Tak se pojďme zatím pozdravit. Ahoj z práce, zdravím Davida do práce. Davide, takhle v půl devátý pracuješ, ty jsi teda srdcař. Na tobě stojí ta naše ekonomika. Tak, já to tady jenom rychle naladím. Ahoj, kým novým voci. No, prosím vás, šťastný a veselý novej. Jestli jsme si ještě nepopřáli, tak šťastný a veselý novej. Napište mi, jak jste zvládli Silvestra. A zároveň, co jste měli dneska k večeři. A dáme si nějakou písničku na úvod. Tak třeba tuhle. Schválně, jestli poznáte, jak se jmenuje. Když jsem byl prcek, tak se mě všude dospěláci ptali, chlapče, co z tebe bude? Já řekl, že nevím, a div se nerozbrečel, já měl sotva páru, co budu dělat večer. Ptala se máma, zajímalo to tetu, i zoufalýho děje pisáře v kabinetu. Jo, kdyby na mě dneska stejnej dotaz měl, moc rád bych mu odpověděl. Já, pane učitel, chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět, já chci drinka pláč, ne tvou kancelář. Erik má pravdu, je to písnička, co z tebe bude. Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět, já chci drinka pláč, ne tvou kancelář. Tak proč se mě tak blbě ptáš? Občas se zdá, že účel dospívání je úspěšně se vyvinout do vzorný pláce daní. Možná by ale někdy stálo za to říct, že život je i něco víc. Víc než do kanclu z kanclu splácet hypotéku a ke kafi si ráno dát 3 cukry a hrst léku. Život je dar, tak žij ho, než uteče ti čekání na důchod ve 105. Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět, já chci drinka pláč, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět, já chci drinka pláč, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Wo-o-o-o. A teď doplňte vy. A první děvče, které správně doplní toto doplňovačku, tak vyhrála Budišťáka do konce přenosu. A první chlapec, který zodpoví na tuto doplňovačku, také získala Budišťáka do konce přenosu. Schválně to wo-o-o-o. A co dál? Je spoustu možností. Já vám tady zatím něco odpovím. Na Silvestra jsem byl v práci a hodnej. Mhm. A holandský řízek jsem tam ještě čet. Tete, děkuji. Tak, ještě nějaký přepálený. Ale. Co z tebe bude? Honza má Budišťáka a Katka má Budišťáka. Wo, oh, oh, oh. Co z tebe bude? Wo, oh, oh, oh. Co z tebe bude? Wo, oh, oh, oh. Co z tebe bude? Wo, oh, oh, oh. Já chci milovat, já chci poznat svět. A pojďme se zaspívat co nejvíc na hlas. V pokoji, v kuchyni, v koupelně, v gymnastické cvičebně nebo v kanceláři pod poštou.
poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět, já chci drink a pláč, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět, já chci drink a pláč, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě, ale vážně hodně blbě, proč se mě tak blbě ptáš? Tak já vás tady vítám u dnešního live streamu, který je speciální tím, že po dlouhý době je to vlastně regulární jukebox. Předtím to byly samý slavičí. Napište mi, kdo tady vzpomíná s láskou na slavičí týden. Já často ze slzou v oku. Občas i se dvěma. A potom to byl štědrovečerní jukebox, jsme tady taky měli. Ahoj poky, zdravím Karla, Pokáče, Borec, a děkuji. Rodina Hujerovic vždycky ví, jak pochválit. Ale pokáč, dá se koupit pokáč plyšák? Ten se nedá, ale prosím vás, to se podívejte. Co jsem dostal v Českých Budějovicích? Není to neuvěřitelný? Je. A vlastně jsem i zapomněl dát dneska dekoraci, tak akorát, že já ho tady nebudu asi umět nějak nainstalovat, ale že bych ho tady přiskříp na nohu, což mi nepřijde úplně to. Fair. Vůči mně. Takhle. Asi ne. Necháme to tady vzadu. Změna je život. Tak. A pozdravíš mě do Přeštic. Zdravím Lukáše Faltejska do Přeštic. A mávám celým Přešticím tímto pozdravem. Tak. Pěkný. No je to úplně neuvěřitelný, protože to někdo sám udělal. Vlastními rukami to udělal v Budějovicích nebo někde poblíž. Předtím jsem to dostal, že děkuji moc za tohle a děkuji vůbec za všechny dárky, které jsem od vás dostal, které bylo spousty. Spousty, já nevím, jestli to máš nějaký ukázat, ale to bych pak se mohl dostat, že nějaký neukážu. Takže to by bylo nefér. Takže tady to je velmi krásný dárek, ale i ostatní jsou velmi krásné. A prosím vás, jak jste si jistě dočetli v titulku streamu, tak tento stream má pod titule, řekněme, lednová pauza a zároveň jarní turné. A já vám k těmto dvěm věcem něco řeknu po následující melodii. A vy mi zatím vůbec nepíšete, co byste chtěli zahrát, tak mi napište, co byste chtěli zahrát. Zahrajte pro moji Míšu kočku. Je smutná. Nedá se nic dělat, dáme si kočku. Nemám tady kapo, tak to bude bez kapa, ale myslím, že to vůbec nikdo stejně nepozná. Tak pojďme. Jednou mi drahá říká, a dáme si tam nějaký filtr. Co by to bylo za kočku bez pořádného, poctivého filtru? Tak pojďme. Nějaký hezký novoroční, třeba tenhle. Tak co bude? Kdyby se náhodou sekalo, tak mi řekněte. Ale pojďme. Jednou mi drahá říká, miláčku, já chci kočku, já na to, že chci spíš psa. A jeli jsme pro kočku, v útulku mě chlupech, mají dobrý výběr, zdá se. Kočky jsou zcela zdarma, jen očkování za 1500, po dlouhým vybírání, diskuzích a dvou hádka. Jedno z koťátek je mně sevře můj brz ve svých drápkách. A volba byla jasná, má drahá slzy suší, co si však vezem domů, co ani jeden z nás netuší. Mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrát. Dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s erorem. A pojďte srdíčka pro kočku, kočička se srdíčko zaslouží. Prvních pár dnů soužití, vše vypadá nevinně, koťátko v náručí spí a pak skladí půlku kuchyně. Prostě nic, co nečekáš, když útulek zaručí, že kočička se po pár týdnech na záchůdek naučí. Jenže pár měsíců je pryč, záchod se je prázdnotou, bytem čpí příšernej smrad, za kočkou lítám s lopatou. Když ji zkusím pomoct sám, na záchod ji přemístit, zvládne mi dlaně rozdrásat a ještě potřísnit. Má doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám. Dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s erorem. Za noc nejmín pětkrát, okno otevří jdu, pak v práci šéf se zeptá, když proč by byla, že občas hrdě nám tmou.
donese zakouslou myš. Poznáš až ráno, když se stáze myš v ústech zbouzíš. Tak jsme si dobrovolně pořídili katastrofu. Stálo nás do 1500 a jednu z brusu novou sofu. Koušeš trávě drása, no prostě je to krása. Tváří se tak roztomile zvlášť, když se mi rejpe v žíle. Mám doma kočku, mám ji rád. Je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám, dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem, mám nejspíš kočkou. Ráda dlouze sedá v okně, a nebo ve dveřích, Bůh ví, proč nejradši v zimě, když venku padá sníh, když pak v bytě máme minus 20, tak nás zahřívá, aspoň pocit, že v tu chvíli naší krev neprolívá. Mám doma kočku, mám ji rád. Je to skvělý kamarád. Jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám. Dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem. Mám nejspíš kočku s erorem. Tak, to bylo krásné. Tak, vítám vás tady ještě jednou u našeho novoročního streamu. Přál bych s okou kousání žaluzí, pak by to bylo kousání. Pohádku, prosím. Tak, já vás tady ještě jednou vítám u našeho novoročního streamu, kde máme dvě zásadní oznámení. Jedno je lednová pauza, takzvaná, a druhé je jarní turné. Tak já vám to řeknu, jak to všechno bude. Teď mě hezky poslouchejte, a kdo nebude poslouchat, tak to neuslyší. Tak, prosím vás, já teďka tak nějak od dneška nebo 5. se tak nějak zdejchnu ze sociálních sítí. Ale neděste se, nervěte si vlasy. Nervěte si vlasy, pokud nějaké máte. 5. se zdejchnu tak nějak ze sociálních sítí. Zejména proto, že s mojí drahou jedeme na 3 týdny do Kambodži. A to si nedělám legraci. Není to žádná Kambodža, nějaký non-stop bar tady na Praze 6. Ale je to Kambodža normální jako Kambodža. A k tomu by se hodil nějaký cestovatelský filtr, jestli tady nějaký je. Tak. A vzhledem k tomu, že 3 týdny budu v Kambodži a nebudu vědět, jestli tam jsou nějaký jako sociální internety nebo něco. Napište, jestli jste byl třeba někdo v Kambodži někdy, protože mě to dost zajímá. A tak nevím, jak úplně budu fungovat na internetech. Jo? Ještě jednou opakuju, teďka od 5. ledna do zhruba 28. ledna budu v Kambodži, čímž pádem nebudu v Praze, v Čechách. Tak. A to znamená, že ani nevím, jak tam budou fungovat internety a jak cokoliv, takže je možný, že ho mě třeba neuslyšíte. Ale nebojte se nic. Nebojte se nic, já se zase vrátím. Už jsem byl asi na 15 očkováních, který mi jistě pomůžou k tomu, abych se vrátil zpátky. A mohli jsme začít druhou věc, která je velmi zásadní, a to je jarní turné. Prosím vás, jarní turné, k tomu by se hodila zase nějaká jarní grafika. Třeba tadle. Tak co bude? Tak prosím. Tak teď si to celý End Shout Gigavolt Havok. Ne, teď prosím vás, teď to je nějaký Pokémon filter a ono z nefunguje. Tak si dáme nějaký jarní, nějakou hezkou jarní grafiku. To je žádná jarní grafika. Čkat. Takhle třeba. Tak, výborně. A potom začneme, jen potom, co se vrátím z Kambodži, tak začne jarní turné. A to jarní turné pojedu s Péťou Gablovou, která je úžasná písničkářka ostravská. Jestli ji neznáte, určitě ji poznáte, nebo si ji najdete, nebo oboje. A já vám teďka řeknu, kde všude budou zastávky. A vy mi napíšete, kde všude budete. A bude to hezký. Tak, moment. Jdem na to. Jen to tady najdu. Tak, prosím vás. 9.2. Kladno. 10.2. Pardubice. 17.2. Vysoké Mýto. Potom Ledeš nad Sázavou, Děčín, Plzeň, Slaný, Kutná Hora, Brno, Zlín, Moravská Třebová, Hradec Králové, Opava, Třebíč, Jihlava, Otvovice, Neratovice, Pacov, Vrchlabí, Jablonec nad Nisou. A zakončíme to všechno v Praze, v Akropoli, kde lístky prý velmi mizejí, takže radši rychle. Než pomalu. Víte, jak to zmizelo teďka do Lucerny, kde to bylo krásný mimochodem. Tak, takže ještě jednou zopakuju, v lednu jsem v Děvočině,
což znamená asi někde v hotelu jinde než v Praze. A potom od února startujeme s Péťou Geblovou jarní turné, který jsme nepokáčovo jaro. A doufám, že někde přijdete, protože to bude hezký. Tak. A teď mi napište, co byste chtěli zahrát, protože Kladno. Uvidíme se na Kladně s panem Danem, uvidíme se v Brně s Jančou. Já si zajdu pro to kapo. Napište mi mezi tím, jestli víte, co je to kapo. Já si pro ně zajdu a pak vám to ukážu, co to je. Tak jo, tak prosím, kapo je tohle. Je to taková věc, která se nasadí na kytaru, ona pak hraje sama. Tak. Pacov a Jihlava, výborně, těšíme se. Kamarádi byli a v pohodě psali. Jo, no tak, tak snad to nějak půjde. V Plzni se uvidíme, výborně, dáme si nikde žádný sníh, když jsou ty Vánoce. Kdo zná, tak zpívá, pojďme. Nikde žádný sníh, jsou všude spousta slev, po kostkách dlažebních stéká kapří krev, ve švech praská máj a úsměv na tváři těchhle svátečních dnech maj. Snad jen lichváři, ať Vánoce dávno nejsou o lásce, spíše to díl, co fakt dobře prodává se. Ač dávno nejsou o klidu a míru, spíš o obžerství, stresu a bálicím papíru. Ač každý rok slýchám ze všech chrepráků ten samej výběr tupejch vánočních fláků. Ač jsou Vánoce kýč, jak verše z jejich slok, tak je to kýč, na kerej se těším celý rok. Vítám tady Krištofa, vítám tady Volťáka, vítám tady Lenku. Doufám, že i to mína. Pána Maria dala život děťátku, proto jsme teď ty i já ve frontě v Šantovce. Ježíšek už tmou jen v plenkách uhání, snad ho v parku nezatknou za veřejné obnážování. Ač Vánoce dávno nejsou o lásce, spíše to díl, co fakt dobře prodává se. Zdravím Kubu Sisusralsis. Snad nadávno nejsou o klidu a míru, spíš o obžerství, stresu a bálicím papíru. Když každý rok slýchám ze všech repráků ten samej výběr tupejch vánočních fláků. Ať jsou Vánoce kýč, jak verše z jejich slok, tak je to kýč, na kerej se těším celý rok. No tak to bylo krásný. Nebo napište, jak se vám to líbilo, já myslím, že to bylo krásný. Tak, tahle písnička je tak výstřižná, bych je Věru, děkuju. Jestli se vám náhodou tenhle stream líbí, budu moc rád, že budete sdílet, ať se dostaneme mezi co nejvíc lidí a co nejvíc lidí ho pak může vypnout. A ještě jednou zopakuju, během ledna budu pryč, budu v Kambodži s mojí drahou, budeme tam bojovat v džungli a zároveň být asi v hotelu. A potom od února jedeme s Péťou Geblovou jarní turné, Pokáčovo jaro, budeme asi v 21 místech, takže doufám, že se někdy uvidíme. Mimochodem, ještě pro Ostraváky, není tam Ostrava, ale v Ostravě budu v rámci klubové noci Pendl, myslím, se to jmenuje, někdy v únoru. To není v rámci turné, ale vlastně bude to koncert v rámci Pendlu. Tak. Prosím vás, já se napiju vody. Tak, to bylo krásný, děkuji. Lucie píše super. Tak, původní pohádku prosím pro Pavla. Původní, už neumím. Hraju jenom novou, kterou nikdo nemá rád. Vlasy, dáme si vlasy. Ty už tady máme po několikátý. Tak si dáme vlasy. Napište mi, kdo dneska měl k večeři zbytky za Silvestra. A kdo dneska měl k večeři Silvestry z Vánoc. Tak pojďme vlasy.
občas si říkám, jaký by bylo asi probudit se ve světě, kde bych měl vlasy. Jestli by život nebyl lepší než ve světě, kde mám pleš. Každý ráno bych si hezky rozčíst ofinu, místo abych aplikoval mas na lysinu. A holky v baru by mi třeba jednou tykali, a třeba mi i jinam než na lebku sahali. O, si říkám, jaký by bylo asi probudit se ve světě, kde bych měl vlasy. Jestli by život nebyl lepší než ve světě, kde mám pleš. K tajence a fítu s pokáčem se vrátím, když tak mi to připomeňte. A dálkový set s šamponem by mě neurážel, světlo blesku na všech fotkách bych neodrážel. A nemusel bych na bradě furt pěstovat porost, abych dokázal, že mám pořád vlasů dost. A přitom vypadat jak kretén, občas si říkám, jaký by bylo asi probudit se ve světě, kde bych měl vlasy. Jasně, že mnohem lepší než mít pleš, ale nemůžeš mít všechno, co chceš. Je to trošku rozladěný, ale to nevadí. Protože jsme všichni tak novoročně rozladění. Tak, zdar pokáče, vítám tady Žofy, už jsou lísky v prodeji, lísky jak na co? Pokud dorazíte na turné, což doufám, že jo, a jestli ne, tak se stejně přejdete do těch událostí, ať víte, o co jde, tak tam veškerý info ohledně vstupenek, aktualita takhle dávám v událostech na Facebooku a všechny odkazy na události na Facebooku jsou na mým timeline Facebooku nebo na těch fotkách takových s tím turné, kde jsou z toho všechny odkazy. A dáme si poslední písničku a pak se přesuneme na Insta. A Zimu z Mojda, Pája Mohylová, Pájo, zdravím. Vítám vás tady u našeho jukeboxu. Již jsem tady zmiňoval, v lednu bude trošku pauzička, protože budu v Kambodži. A v únoru začíná turné, který bude velký tím, že bude stejně velký jako vždycky. Baldu, o pivo nebo chmel. Samý starý fláky, ty vado. Ale prej jsme porazili Finy v hokej, tak staráme hymnu, pojďme. Trošku zprzníme hymnu, co jiného bychom měli takhle dělat při úterním večeru, pojďme. 3, 4. Kde domov můj, kde domov můj? Voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ. Napište, kdo cítí hrdost. Kdo cítí hrdost, až dá srdíčko, kdo ne, tak taky. Zemský ráj, to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Dave vzkazuje, že máš záda Pokáč Boys. Dáme si jako poslední písničku Pokáč Boys a pak se přesuneme na Insta, protože Dave má vždycky pravdu. A dáme se na ukulele, protože se mi nechce měnit nástroj, to příliš náročné. Takže ještě jednou děkuji všem, co přišli na dnešní stream. Zároveň těm, co nepřišli, protože je to určitě bude mrzet. A potomhle se přesuneme na Insta, kde to bude opět mezinárodní. Tak pojďme. Pokáč Boys, snad je to láska. Trefil mě šípem, já se do tebe zamiloval, snad ještě nikoho jsem takhle moc nemiloval. Dáme si nějaký filtr na Pokáč Boys, protože Pokáč Boys bez filtru, tak možná. Má lásko, já mám tě rád, nejsem jen tvůj kamarád, chci s tebou nocí plout, chci ti tvý boty zout. Chci líbat tvojí tvář, neboj se, nejsem lhář, chci držet ruku tvou a kráčet mou, snad je to láska, to, co cítím v srdci mým, snad je to touha, touha, kterou nezměním, snad je to láska, to,
co mě táhne k tobě blíž, musí to být láska, to už nezměníš. Těch pár dní, co tě znám, tak srdce mi už nebolí. Stačí, že ne, stačí, když spolu jdeme městem nebo po poli. Chtěl bych se dotýkat tě každou noc a každým dnem. Za rozbouřených nocí buďme lodi přístavy. Já a ty teď máme vztah, nehrozí nám žádnej krach. Nemusíš ze mě mít strach, neboj se, já nejsem vrah. Teď spolu budeme žít, společný život mít. Nemůžu už víc chtít, než tvůj muž být, snad je to láska. To, co cítím v srdci mým, snad je to touha. Touha, kterou nezměním, snad je to láska. To, co mě táhne k tobě blíž, musí to být láska, to už nezměníš. Snad je to láska, láska, snad je to láska. Celý festiák, pojďme. Snad je to touha, touha, snad je to touha. Je tady někdo? Snad je to láska, láska, musí to být láska, láska. Tak prosím vás, já děkuji, že se zastavili. Ještě jsem slíbil rychlý info k tajence z kočky. Tajenka z kočky pořád není veřejná, ale můžu vám dát jednu velkou nápovědu. Velkou nápovědu, není to česky. A ještě větší, není to ani anglicky. A ještě úplně největší, je to latinsky. Teď mě nenávidíte. To mě mrzí. A dá ještě druhá věc ohledně fíto s pokáčem, pořád to platí, akorát vůbec není čas na nic. Už máme s jednou děvčetem máme hotový song a s další budou pokračovat, ale vůbec není čas na nic. Teď se musím očkovat a balit. Tak pojďme rychle na Insta a děkuju všem, co se zastavili. Tak čau.